cvičnout. Tak, jdeme na to. Jdeme na to. Tak, tady jsem zjistil, že jsem před bosem, kterého musím zabít. Došel jsem k němu, všechno jsem si jako cestou pozabíjel už. Takže tady už jenom budu klírovat cestu k němu. Protože ten zvuk takový mech. Takový nemastý neslany. Zas ten hub dělá, to je. 4, 2, 3, 4, dobré, hop. Je to lepší? P. No to je hrou. Není hubem. Ten zvuk je úplně tupý, počkejte. To byl tady pustíka. Zvuk se mi nelíbí. Je úplně shit. Ještě jednou dní. Tak hledám 3, 2. Jestli se to spraví. Ten zvuk je divný. Nesedí mi zvuk. 2, 4. Zabijte to všude, boom. Locknout. Nevím, zvuk je divný. Uvidíme, jestli třeba za to nemůže jenom lokace, že je špatně načtená. Nelíbí se mi zvuk. Nahoře. Bum. Ten zvuk je strašný, ale. Že toho nahoře píchnu. Přitom jsem se zvukem nic nedělal. To je svině. Zmizel. Kuška, už to funguje, reliku. Čus. Už jsem to všechno poupravoval, nastavil a nastavil jsem tam i věci za bodíky, tak to vyzkoušej. Nikdo nemá odvahu mi zmrznout webku. Tak, teď se to savelo. Že to špatně načetlo. Já si zbuk volby. Úplně zní hrozně. A už si někdo hraje? Nice. To vypnu, zapnu jenom. Noc. Znovu. Nazi. Furt je to takové, jak daleko mi přijde ten zvuk. No zapnout, akustik. To bude bez tak lokací. Tak jak cípnu, tak se ten zvuk spraví. Že ani neslyším, jak ta postavička chodí prostě.
Oni to strašně vytáčí. A to se... Pomůže zvuk. No mám to nastavené správně. Že by to bylo tím, že jsem odpojil sluchátka, to pičovina. To je blbost. Daj si potom na minutu, jo, dík, dám to tam, jo. To je zatím jenom taková zkouška. Jo, nevím, čím to je, ale ten zvuk je takový... Pravdě neslyším, že by tady byli nějací kostíci, ale to může být možná oblastí, že je špatně načtena. Doufám teda, že to je tím. Jinak nevím. Může to být. Taková hrozně... Takové hrozně... Duté mi to tady přijde, že... Když má být za tebou kostík, tak ty ho pořádně neslyšíš. Jako kdyby mi chybělo stereo, mi to přijde. To nevím, jestli je nastavené. To se musí relíku donastavit. Myslím. Jo. Takže se to musí stejně tak a i tak donastavit. Buď slezu, anebo vlezu dírou. Musím toho Knighta zabil. Asi bylo ideální. A ještě jsem se díval na ten text to speech, koukal ses na ten link, co jsem ti posílal. Pěkno. To je jablečka. Ježiš, on spadl pod texturu, nice.
Já to proběhnu. To bych měl zvládnout proběhnout. Aha. V případě tu vyroluju. Roll, roll, roll. A už ti kriplové mi dávají dozad. To asi nevyroluju. Run, bitch! Ten zvuk je strašný, ale nevím, co se stalo, ale ten zvuk je hrozný. Tak, nezapl se mi něco, vypli. Nevypli se mi něco omylem včera. Robí zvuk. Zakázat testovat, konfigurovat vlastnosti. Prostorový zvuk. Nic není. Ne, nic jsme neudělali. To je zákeřná věc. To je no. Tak máme tu bosička. Zabijem ho? Dáme ho na první půl? Mohl jsem dát nějaké sásky, když vás tu mám už. Mohli jsme dát nějaké sásky? Ghost. Tak a je dole větrník. Tak achievement. Že jsme, ukážu, neukážu. Tak vidíte achievement, nice. Tak vozy dole. Kde se dá vidět? No, tady se dá vidět. No, předvěd maska. Mně se prostě fakt rozbily zvuky v té hře. Výsledek? Ano? já jsem na toho bosse strašně silný. A i na ty dva, jak byli spolu. Víceméně to ta zbr... To ta zbraň, co mám na sobě, tak je jedna z nejsou. Oni říkali, že tady máš mít lucernu. Mně se zdá, že já jsem ji získal. A nevím, kam se dává. Toto. Yes, mám lucernu. Nějaké světí? Vy ten zvuk slyšíte normálně, anebo se mi to jako zdá, že to je tak rozbité? Nikdo si nevsadil, nikdo to nestihl. Víš, jak nikdo to nestihl. Ale jako když jsem na to toho bosse šel poprvé, tak jsem umřel, protože nevěděl, jak funguje mechanismus. Nepoznám originál? Mně přijde strašně takový... Ne, dobrý. Že neslyším jako prostorově mi to tak přijde. Bych možná chtěl restart kompu, ale to se mi fakt nechce. Nemusím.
Tohle je totiž svět. Kostík, dázdar, bracho! Nedám ho na ránu. Skoro, že neskočil dolů. No pojď, Kostě. Pojď, pojď. Au, au. Co je? Tam lítá kost? Halo, proč? Vůbec nevím, kam jdu. Když on tam chodí, tak já budu moc taky. Jup. Tam se tam svítí další oči, vidíte? Čeká další kostlivec. Dole! He, au! Chraň se! A jsem mrtvej. Přijde v pohodě zvuk, mě nepřijde v pohodě. Přijde takový rozbitý. To dost. Já jsem... Co ten to je? To ne, to jo, já jsem si to dal debilně. Jsi dobrý, jo. Teď už je dobře zvuk. Ne, není. Furt když seknu, tak slyším, jako kdybych sekl víc vepředu než vzadu. Nebo jako, že není vycentrovaný. Tak bych ti to asi popsal. To možná tou lokací, těma jeskyněma. Koukám, jak to tady poskypovat. Tady. Musím někam dát skočit, jo? Mrtvola. Tam už to rozbíjet nebudu. To je zbytečné. Tupak, chlapci, jste mrtví. Tupak, ty ještě žiješ? Považuješ žít? Pojď, no vstávej. Ať tě můžu plaštit. Já se pak kouknu na záznam, jestli na záznamu bude ten zvuk stejný, tak je problém v hře. Vyhnu těm lučišníkům.
Počkáme, až se ty kolečka tady natočí všechny. Tak je smešnu. A nebo taky ne, no. Tak, to bych měl 4 a ještě tu jsou další. Další 2. Přejel. A tato mě přejede taky, seru na vás. Stojíte mimo životu. Sorry boys. Oj, tady ještě třetí. Run. A já s nima budu pravděpodobně stejně muset fightit. To je prostě hloupá mobka, toto nemám je rád. Hloupá mobka. A můžu si to tady vykindlovat? To jsem, už jsem člověk? Potřebujeme, myslím, 2. Kost. Tak. Tak. Takže stejně budu potřebovat ještě jednu, že? Myslím. Tak, máme 10 estusů. Tak, teď to dám pryč, abych si to nedal. Tady si dám svoji masku. Novou a jdeme. A nedá se to rovnou tady nějak dodžnout? Abych se prostě na to úplně vyprdl. A tak nějak jako kdyby to skipl. Za dva roly, jasné. Děláš dva roly. Hop. Ty. Asi nejde. Mě tady se trefí, ukáž. Ej. Tím jsem se skipl hromadu mobek, že se s nima nemusím zadrbávat. Takzvaně ztrácet s nima čas. Sorry bráško, viděli se tam ty oči, jak tam jenom svítili na mě? Jeden, druhý. Tady to pořeším stejným stylem. Raději pro jistotu dáme potku, i když není úplně jako potřebná. Oh shit. Teď byl zvuk. Teď byl ten zvuk krásný. Jak bylo to kamení. Bylo úplně hezky slyšet. A bylo to úplně centrované. Ale toto je prostě také potichu. Vypiješ estus a je úplně jako kdyby jsi to pil 200 km od toho. Ty vole, já nejsem master dodge, škoda. Hop. Já doufám, že to je fakt jenom lokální chyba.
No ani tečka neslyším, jak lezu po tom žebříku prostě. Vy to slyšíte, jak lezeš po tom žebříku? Nebo jak lezu teda, spíš tak? Já to prdím, já to půjdu takhle poslepu. No jako uvidím asi jenom oči těch kostíků. Nebo já si uvědomu do... Přece jen to tu neznám. Třeba když najdu bo... Fire. Shot. Tady byl druhý někde. Vlak ho. Tam asi neskočím, že? Ty vole. A mě dozad ještě tam hrubé skeleton, co tam střílí. Tady musí být nějaká jiná cesta než přes toto. Toto je moc velká sebevražda. 10 000 už mám nazbíraných duší. Dobře, takže tudy tedy ne. Nebo možná jako jo, ale ne tak rychle. Hej! Jsem se zabil. Aha. Turma se dá proskákat až úplně dolů. To jsem třeba nevěděl. To je dobré. Dobrý point. To je hodně dobrý point. To vede až dolů. Zkusím vylézt ven. To pak není lokací. To nejdu ven, když já jsem se mohl teleportovat. A nevím, jestli se můžu teleportovat dostat. Jak mě zabijte, chlapci. Kup, dělej. Teď mě potřebuji všechny estusy. Tak, dejte mi pořádně, dejte mi tak. Žádá o přátelství. Au. On dvakrát rolná, ještě tě dvakrát sekne. Jednou, a to tečka třeba jednou, to je mega, mega cancer. Mega cancer. Jsem skákal tady, že? Tady roll. Fotku. Tady mě něco si chtělo zabít, nevím co to bylo. Vím, že to za mnou pak běželo. Ne, já jsem chtěl najít tu kosu. Proč já to skipuju? Já jsem chtěl najít kosu. Najdem kosu teďka. Takže... Takže... Musím stejně vzít tady. Vole, vás je. Hoši. Chill. Chill boys. Stanete one shot. Jako se myslím jde tudy, ano. One shot. A myslím, že jdou schody. Jaké schody jdou?
jinde? Možná bylo ještě dřív. Možná ještě dřív, protože... Tam, tady je myslím mlha, ale nejsem si 100%. To něco zabilo. Takže stejně se musím vrátit pro tu kosu asi. Šup, teleport. Teleport. To je teda tady někde. No. No, je hlava. Patrně. Nebo to je dál a na jeho bytu se vrací. V tom případě dál, jdeš tudy, tohle proběhneš, takže tohle proběhnu, tak vel, tudy, tady doleva, tam jdeš k bonfireu doleva, to ne. Tady mě teďka nezajímá. Dobrá. No. Je, nekopej kámo, to nekopej, nekopej. Tak. Bum. Teďka to proběhneš tudy. Tady ho zabiješ blbá. Zabiješ do toho blbá. Do toho blbá. Si potku. Dalšího vlad na tebe skočí. Tohleho liskneš, tohohle liskneš, toho liskneš. Asi nic neoživuje. Bum. Bum. Tady jsou dva kámoši, kteří si chcou hrát. Bum. Bum. To je co? Tady nevím, co je. Jo, a tady je ta díra. Yes, tady je ta díra. Vyskni ho, bum. Se dva oživí. Ten druhý. A tady se dá někde skočit. Do kosu. Blbec se zabil. Ten idiot se zabil. Tady se dá nějak vylézt a ta nevím jak. Ne, houby. To je ta kosa. To je ta kosa, myslím. To ne. Kovář vpředu. Skočím na ten, neskočím. Já jsem zabil, ale už mám cestu, už mám cestu.
Už jsem našel cestu, kam chci jít. Což je pozitivní. Odkládám si tu lurka a Dark se PvP v pohodě. Chilluj tady. Já jsem před chvilkou zabil bose. A teď zase umírám na to, že proskovávám mapu. Exploruju mapu. To jak se máš? Prajem pevné nervy, já mám pevné nervy jak nikdo. Jsem si sranu. Hop. Do té hry musíš být trpělivý. Jo. Aha. Tam jinak nevylezeš. To prostě musí žít tohle debilní cestou. Dark jsem nejvíc zoznam, je? Nevím, asi jsem to tam špatně napsal. Ale díky za info. Já ho tam dopíšu. Já nevím proč, ale já jsem ho tam dával. Dark jste pro ní v seznamě. Nezbyt jsme ho tam dávali včera, ne? Dark step. Pan. Je tam. Ale mám tam chybu. Mám tam chybu. Byl tam, ale byla tam chyba. Malým, nevím, byla tam chyba. Myslím, že malým jsem ho napsal. Že tady musíš rozlišovat fakt velké malé písmena. Ne, v kodě ne. Trapas, pohoda. Pohoda, Darkse, pohoda. Úplný chill out. Nemám trapas. Jsou dva. Teď, double kill. Šup. Tak. Nebo že by? Dostal jsem body. Dostal jsem souly, bum, bum, bum. Tady jsem to zmáčkl. Tam jsem to taky zmáčkl. A tam je bonf... Haló? Jak se tam dostat? Vidíte ten bonfire? Nevím, jak se tam mám dostat. V textě... A ty musíš mít rozdělené, jako když mají velké, malé pís... Já jsem myslel, že to je jedno. Že mají velký, malým. Dívej, já to mám všechno v textě jako malým, jako napsané. Jsem nevěděl, že musíš mít i jejich jména, tak jak to mají na tom. Jsem myslel, že to stačí napsané malým. Malým třeba. Počkej. Dark step. Jsi pokusný králík? Napiš. Tak jo. Takže už jsme našli chybu. Bum. Vydrž. Teď to zkus. Welcome. Ale se něho to nepozdraví. Proč ho to nezdraví? Ono ti to nemá rád, RCP. A nemáme ho v ignoristě. Ani v userech. Ukáž to? Musím vypnout hru, kámo. Musím vypnout hru. Zmenší se? Kámo, to se nechce zmenšit. Počkej. Já musím vypnout hru.
Stejně ten zvuk je na piču. A měl jsem ho normálně velký, měl jsem ho normálně malým. Ale nevím, dívej, tu to máš. A Dark Step je tady. Pan Dark Step. Ty nemáš tam rovná se. A to je ono. To je ono. OK. Ale vidíš, jakou jsem si dal práci dneska? Teď to zkus dar sepe. No, dívej. Relik, nejlepší, zase to spravil. Welcome. Ten welcome je dobrý, že? Ten s tím hrubým hlasem. Jak se ti líbí? Mortal Kombat? Nevím. Nevím. Nebudu ti lhát, nevím, z čeho to je. Ale můžu ti ho poslat, jestli chceš. Nemá to i relik? Relik má trošku jináčí, ale mám oba. Mám jak ten relikův, tak to ten. Jo, můžeš potom. Toto jsem měl na follow nastavené. Upravil jsem follow alert. Jo, blbec spadl dolů. A ten zvuk je furt shit. Ten zvuk je furt rakovinotvorný. A pojď ty postihu, jelej! Nebo se zabij, idiote. Ne, jo, přesně tak, jak víš, že. Už je to nastavené. Ještě ten, já jsem fakt dneska koumal, tak já jsem šel spadat huchu tak v 6 ráno, jo? Asi tak nějak. A koumal jsem všechno možné a ten text to speech chce prostě po tobě nějaký, něco tam dohrát a normálně to funguje přes Google Translate, ten, co jsem ti poslal, ale nešlo to nastavit, že mi by se strašně líbilo tam ještě nastavit to, že ty ho vlastně. On si vyzvedne pozdrav. Mám taky kurník za tahle. Jak se tam jde do píry. Pep! Čičovina, hej! Nevím, jak tam mám skočit, tyvo. Nevím, jak tam mám rollnout. Oh. To je vždycky jako služba, jo. Musíš si to nastavit, no. Ty svině, špinavá. Tak. Ale mně se zdá, že poprvé jsem to ten program viděl u... Když jsem byl u Aveshida na návštěvě. Tak mně se zdá, že on právě mi ukazoval, že v něčem takovém jakože programuje. Ale ukázal mi to jenom tak jakože na oko, aby se neřeklo, víš, jak to je mezi streamerama, každý chce mít něco unikátního, tak mi to ukázal jen tak jakože na oko, aby se neřeklo, že jsme kamarádi. A ty jsi mi to pak ukázal pořádně. Že 20 krajin. A co když to nastavíš, nenastavíš to? Co když to nenastavíš na Chrome? Když to nenastavíš na Chrome, ale nastavíš to právě na Edge.
Google Edge. Bože, kam jsem to zase vešel? Kam jsem to zase... Jo, já jsem skipl. Nice. Já jsem to skipl. Oh, bitch. To se mi líbí. Asi spoč, blbečku dolů. Zase jsem s tou hrou takzvaně vyjebal. Nebo ona se mnou, já už nevím. Jen z chromu to je momentálně. That's not good. Teď to buď vyjde. Tak co, hej, dejte tam sásku, přežiju nebo nepřežiju? Dejte tam jaké sásky, reliku, hoď tam sásku, jestli přežiju pád nebo ne už. Ať si vyděláváte a fungují tady body trošku. Ať je tady nějaký ten hazard. Podpoříme trošku hazard. Dej to tam třeba na minutu, že za chvilku tam skočím. Podpoříme trošku. Přežije pád? Ne asi. Ne asi. Přežije pád? Tak kluci, můžete vsázet. A děvčata samozřejmě, jestli tu jsou nějaké. Nemůžeme diskriminovat přece holky. Třicet? Ojojojoj, 30? 40? 50? Let's go, dávejte tam ty body, nebojte se toho, vůbec dámy a pánové. Přežije pád, schválně. Že ne. Že ne, 50. Musíš dát i ty, já můžu dávat? Já nemůžu hlasovat. Ne? Já myslím, tam body dávat nemůžu. Můžeš? Předpovědět? Předpovědět? Ne, já nemůžu, kámo. Já to můžu maximálně možná vyhodnotit. Ty vole, já teď co, já tam chci, já neže schválně umírám, neže že mi zhejtíte, že ty vole, on se schválně zabil. To je pičovina prostě skurvená, hej. Oh. Jsem to robil z druhého akontu? Jak tam máš prostě skočit bez toho, aby se zabil? Prostě nejde. Ale když tam skočíš, když máš takový skill, welcome. Kimo za... Ty to čau. Ne follow, ale vítej. Jdi do hajzlu triple. Ne, že by bylo na nita, ale prostě... Jde tady. Já chci tu jeblou kosu. Třeba tady. A tady se dá taky někde skočit. Počkat, tady skočím. A mám kosu! Mám ju! Boys, mám tu jeblou kosu. Nice. Darkstepe, toto je myslím sedma nejsilnější zbraň ve hře. Takže kdybys hrál Dexterity, tak si pořiď kosu. Já se jdu zase zabít, boys. Prosím, proč tam je ten kámen? Sorry. Ahoj. Jak se máš, Martina? Jak se máš? Jsem svoje love? Musím dojít v osoby někde. Zase abys ti je viděl zpátky. Vyhodnoť? Počkej. Relativně pohodě, co ty? Tak já to vyhodnotit nemůžu. Nemůžu to vyhodnotit. To může... Uzávěrka skončila. Můžeš? Nejde mi to. Klikám, přejete si, přežije pád, tam tady. A nemám tu možnost. Jedině, že by šel do správce. Nemám to tu. Nejde mi to. Jak získat duše?
Tohle žádosti. Dívej, jo. Nemám toto, můžu vám vrátit byty, můžu vám všechno vrátit, ale já vám to vrátím, bum. Máte to zpátky, ale tohle mi nejde. Dívej. Meč. Dáme si pohled móda. Dělej, načítej. Je pomalé, dělej. Dělej. Hrabej. Tady předpovědět. Vybrat výsledek, anebo smazat. Chcete vrátit body? Smazat. Co se stane, když to smažu? Vybrat výsledek. Já to zkusím, já vám vrátím body, já nebudu zlý. Tímto krokem odstraníte předpovědět ze svého řídícího pane, diváci už do ní nebudou moc připsat hlasy. Se vrátí divákům, kteří se zúčastnili. Boom. Nice. Dívej, vrátil jsem vám body. Let's go, jak jsem na vás hodný. Jak jsem na vás hodný. Korupce? Tak, máte vy je vrácené. Spoko, ne? Užíváš si Dark Souls? Chci... Teď jsem zabil bose, před chvilkou jsem tam klepnul bose na, myslím, druhý pokus. Ale strašně mi štou některé mechaniky. Třeba, dostal jsem meč, ale třeba štve mě momentálně zvuk, že se mi bugnul. A slyším je tak, jak je slyším, prostě ne... Ne tak, jak bych si já představoval. A jinak je to v klidu, jako kdybych... Jako nadávat na to budu vždycky, že? Když prostě budeš umírat 10krát za sebou, jak idiot na jednoho bossa. Jej, debil skočil dolů. Druhý de... A teď, jak tam mám skočit? Možná odsud mám rolnout. Five head, dívej, easy. Hop. Ulomek titania. A... Nechci umřít, ale... A, on se rozsypal a nedal mi duše. Yes, dívejte boys, cutscena. Yes, došli jsme tam na 1000. milion ty pokus. Dívejte, jsme tady. Tak, máme kosu a vy a slyšeli jste ten zvuk? Úplně od někud jinde mluvil. Je rozbitý prostě ten zvuk. A je tu, yes. Boys, toto jsme hledali. Toto jsme hledali. Bonfire. Dobrý den, pane. A proč je ten zvuk tak rozbitý? Opravy vybavení. Tohle. If that'll be all, then be gone with you. You'll spoil my focus. Chceš vidět? Můžeš to poslat. Klidně. Já se na to podívám hnedka, vydrž, jo? A on může dovnitř! Kopnu se na to, vydrž. Ty jsi ocas. Ty jsi normálně ocas. Kdyby tu byla Teo, tak by ti úplně dala bídu. By ti dala bídu.
Že si z ní děláš srandy. Aha, ona je nahoře, ještě ten zmrt. Nahoře. Tak, teď mám čtyři navíc estusy. Nechte mě, hnusáci, škaredí! Už mě přestali honit? To bylo fajn. Tak, dobrý. Tak, teďka si dám zase tu lanternu, milou, krásnou, sexy. A chcípnu zase tam, že spadnu. Tady? Fakt jo, no, no way, uje, to řeknem to má. Pověz, že se nepadává, jo, podová, jako, podová. A i keď to v té rozpravke to byla obří svině, nevím, neznám tu pohádku. Ne, ne! Ještě tak brzo, ne, prosím. Dobré. Ty fakt musíš jít asi po těch. Tam svítí oči, ano. Ano. Ano, ano. Ty fakt musíš skočit na toho hňupa tady. Ne, ej, no nesek! Umřu na to, že mi ten píču znesek na něj. Máme dvě štamperle a jdeme. Tohle ještě mi však skupej mě. Však skupej mě. Why not? Pojď sem. Boom, one shot, nazdar. Ty vole. Ty vole, doufám, že jdu dobře. To skapalo, to skapalo. Ne, jestli jsem skočil be. Hej. Je tady nějaký frajer. To máš tu bonfire? Zajímá, jestli máš bonfire. To mě Mě zajímá bonfire. Co si zač? Good day. Good day. You look reasonably sane. What are you doing in the catacombs? Are you a cleric or something? Jak odpovíš? Ano, ne. Ano, ne. Ano, ne. To jsem mohl tužit? There's a stash of treasure right down that hole. Nice. I found it first, but well, you're the cleric, right? I owe you for all that praying and whatnot. I'll give you first pick. Well, go on. Have a look. It'll shimmer you blind. Ten netrpit tě oslepí. Mě skopne ten zmrt, jo? Aha, tam jsou tři ty. Jest tak mi zhodí. No já to říkám, že je to krysa. Měl jsem ho zabít, hajzla. Jenom nazrat, jo. Zní. Jedna. Takový hajzl, jak mě tam skoupil. Co je?
To je nějaká ženská! Já tu jsem asi neměl lisknout, že? Tu jsem asi neměl lisknout. Jo, to jsou ti! Už vím, kdo to jsou! Už vím, co... Ježiš, já jsem... Idiot, ale v 4. A budu doufat, že se to neuložilo. Budu doufat, že se to neuložilo, protože to jsou lidi, kteří je jen bla bla bla. Prosím, prosím, ať se to neuložilo. Prosím. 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 Je to v píči. Je to v píči. Ty krávo. Ta kněžka. Sorry holka, no. Tak jsi mrtvá. Teď mě zabije to ten debílek. Co se dá dělat, no? Tak se mě zabil. Co se dá dělat? Oni myslím byli tři, ale... Mně se zdá, že oni se dají použít na to, že když ty je nezabiješ... Tak oni myslím můžou být s tebou, ale nejsem si jist. Co se dá dělat, no? Takže rohlinu. Já už jsem tady posral věcí v tom Dark Souls. Co se dá dělat? O píče, co to je? Seru na vás, bez... Bo jo. Jsem si bez tak tady zrušil bonfire tečka. To seklo dřív. Aj, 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 aj. Co se dá dělat? Běžíme odsud. Teď přijdeš. Když jsem si to tam chtěl víc kontrolovat, debílku. To kolečko je otravné.
zombie zabijím tady. Měci. No pojď, toč se už. Toč. Hop. Ty se roztočíš, já se schovám zpátky do díry. Pojď. No pojď. Bum. Čovina toto. Kde míč? Posledním asi. Skočí nebo skočí? Jo, ale by skočil. Umho. Co ty vůbec teďka hraješ? Martine. Hraješ ještě ten? Jak se to jmenovalo? The New World? Nebo už to pásnu? Nebo si to už dalo mi. Ty co? Nebačilo se jí to, já jsem ti říkal, že ji naštveš. Ale ne, ty jsi to musel zkoušet. Já jsem ti to říkal. Já se málo kdy poslal. Topcí! Ty mi dáš dabla, takže? Dej mi ještě třetí, kámo. Dej mi prosím ještě třetí. A má druhé oči svítí, do piči. Tady jak si vylezu nahoru? Ne tady, už, I think, už to chápu. No, I understand. Tady se dá skočit ještě tady. Hej, popr... Ne! Já jsem měl lucernu v ruce. Ježíši, tady to je úplná píčovina. Buď rád, že na tebe se nic nepodobá. Buď rád. To je prostě, vždycky tě tu něco hitne, to prostě musíš vždycky zabíjet. Vždycky prostě. Je to tak dementní NPCčka toto. Uj. Kolečka prostě. Když skočíš v téhle milé hře, všechno tě tu chce zabít prostě. Nic tě tu nešetří. Absolutně vůbec nic.
Lup ho po hlavě, hajzla. A to tu mrtvou jsem dal. Bum ho. Rou k němu. Bouruč. Bum. Mám ho hada. Kam jsem skákal pak? Předtím skákal. Kdy? Tady je ten cripple. Aldar, šuline. Akorát nemám věci. Nesvítí tu oči a co? Jo, jasně. Bez tak zas nějaký troll to napsal. Ne, tam nejdu. Au, šipka dozad. Bonfire, nice. Rovnou k němu. Ten sápek, co jsem tu klepl. To seš pes, vole? Tu máš. Vem lha. Jeden, druhý. Dožnout šíp, op. Ty vole, tam je. Kamu, co seš zač? Ty se mi. Ježiš, Jesus. Jesus, potřebuji světlo. Ow. Panák? Spadni, vole, nespadni. Au? Já neslyším, jak seká. Tady fakt ne, jsem neslyšel, jak on se napřáhne. Že je dost důležité. O, možná to zní jako vymluva, ale na dveře potřebuje slyšet, jak se to napřáhne na ten. Tady je zase ten pes. A honič nebo... Jak to nazvěte? Raz. Dva. Toho Black Knighta musím nějak vytáhnout nahoru, ale mezi tím je tu šikanuje i ten Archer, což je jako... Už běží. Že jako problém, když... Běžíš ty hňupé? Už běžíš. On má kopí. Ne. Je, svině. Aha, jde 40.
Mhm, přesně toto, toto kombo jsem dělal taky. Zas když ho zabijem, už tu nebude. To bych furt nesměl kurva dostávat štipy do zádu, píče. Tunel. Bum, tunel prostě nadar. Nechám zastřelit. Nechám se zastřelit, ať mám víc testusů. Luk, dělej, teď mě tref ještě. Nebo můžu teoreticky si odpočinout. Tam už... Jo, tady. Lidskost, sakera. Že i temi z toho blba jsem dostal. Nice. Dostal ránu, fotku, lahváč a jdeme dál. Teď už by mě neměl štvát ten idiot. On mě stejně rafne prostě. Raz. Já ho zabiju na ránu? Možná obou ručkou. Možná když mám obou ruč. Fotku. Ty vole, a to on je velký, aha. To není malej kostík, to není jen tak malej. No tak mu dám jednu ránu a je mrtvý. Myslím, že to bude malý kostík, a ne, to jsou velcí zmetci. Tady je zase dogo. A jenom tomu říkat psi. To mrtvé. Jít vpředu. Je užitečný. Jde zase nějaký kick-ass. Něco, co ti je... Zabije. Ubi... Ne-e. Tady výjimečně zpráva, která vás nechce zabít. To se teda divím. Vidím oči. Kolik vás tu je? To můžu zabít skokem. Chci co zač. OK. Kde jsem tady viděl ten bonfire? Ještě níž? Někde viděl to nebyl bon. Možná ne, byl tu bonfire. Jsem úplně slep. Nejsem ještě úplně možná si dáme vyšší level. Zvýšit úroveň, ještě potřebuji litr. Jdem chvilku zabíjet. Pojď sem, psísko. Let's go. Oči svítí. Op. Please go out. Out. Dobře, ještě že mysnu. Hodně out. Tam nahoru. Možná skočí nějak z vrchu.
půda. Ty krávo, oni jsou dva. Nevím teda, jak se zabil, a jeden se zabil. Druhý se taky zabil, nevím jak. Ale děkuji chlapci, že jste mi to takhle ulehčili. Ještě tam je třetí. Šup. To je oblast, ty vole. Ale tam už je světlo. Ježiště. Zase nějaký nápis. Štěstí vpředu. Dokázal jste to? Nice, dívejte, dokázal jsem to. Jsem nejlepší. Prosím, ať už je tam světlo. Krysa. Ne! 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 Jesus. Jesus. Nádherný výhled vpředu. OK. OK. Nádherný výhled. Děkuji, pánové. Pěkné stromečky. Ne, promečku. Tady už celku být. Vidíš. Když spadne, tak ti dá damage. On dává full damage, ok, no teda. Spel, idioté. Vyskočit. On se schová. A Krysa se schová. Oj, aha, ona ti zadělá cestu, nice teda. Ty vole, toto fakt miluju. Skáp ty patka, pum. Z ní hrouda Titania. Nice, to je celku dobré na farmu. Well. Co jste zač? Ale co ty zase za... Ty jdeš... Níž říkáš si pohodička, pohodička. Čileček, pijánko. Pak dojdeš tady a najdeš tady zase ty větrníky. Tyhle, tady jsou malé kosti. Malé děcka. Uj. Ne. Jeb ho po hlavě. To po mě hází oni? Sorry, kámo. Tak na toto potřebuji tyto
na tuto potřebu trošku level. Vitalitku. Si dám radši víc Estusu. Pro jistotu. Ne, že bych byl úplná lama, ale... Nikdy nevíš, kdy se ti Estus může hodit. Jo, tady jsem je zabil stylem, že oni se zabili sami, že? Nejistu. Budu mít aspoň klid. Já nemusím bojovat. Tak, tady jsem to dokázal. Teoreticky nepotřebuješ už to. Sedmé. Teď rychle zabít malou krysu. Zase mi zmizla, nevadí. Oh, jo. Na dvě rány to zabiju. Ještě ten, což... Úplně není tak špatné. Mě zajímá, kde ten hráč mi napadne. Už běží. No má nějaký klacek. Jdu s tebou bojovat. Mě zabije do zad, já to vím, ale... Bojovat nebudu. Když se ať přijde. Toho odpojí aspoň. Toho aspoň odpojí, ale tady mi to hrozně smáhlo. Jak jsem to šipí? Či víš? Rovnou dolů. To je hrozná tma tady, ale. Tam dole. Tak, teď ho musím rychle klepnout. Toho svítícího krystalového zmetka. Tady hnedka. Hop.
Mám ho. Tyhle jsem to, mám to. Mám toho svítícího poklada. Au, kolik máš luk? Tanium. Tam je další. Na dva hity ho dáš. Zabij ho, kurva! Oh, ser... Ty pičo, kolik jich tu je? Ještě ty děcka do toho tady malé. Podle mě musíš možná se to dá vyfajdit, ale podle mě to, já to proběhnu. Já to tady... Níště vzad. Vlastně nemusím řešit tu toho, jo. Tu ještěrku. A. Jenom si dát bacha na to ty. Na to. Jeden sloup. Tak. A teď to vymyslet tady u těch čarodějů teda. A to mám proběhnout. Jeden mrtvý, nechte mi děcka. Mám rád děti. Kurva, fuj. Z nich bude aspoň parat... Kurva, kolik vás toho je, vy smrdí. Seru na vás. Nechci si hrát s dětma, nebudu. Vidím, z čeho se spavnujou. Musím rozmlátit? Prosím. Jo. Jenom rozbij ještě, a teď mi bude čekat boss, ne? Dívej, boss. Ne? Je tu boss. Pos. Hodně štěstí. Jdeme na to. Oh, well, let's go. Jdeme životy.
Ty tam skočíš, spadá za 10% život. Ježíš, co je hra? Takže jo, tak to je mega sračka. Ještě ti dá takhle spel... Tak to je mega rakovina, hej. Ještě na to vyběhají takový kostíci, no paráda. Ty vole, super, ty vole, nice. Tak tu ten boss je mega racek teda. Tady ještě musí zabíjet to ty sráče. No super, ty vole. Ty vole, tak to, ježiš, kdo to vymýšlel? Ty krásu, pěkný. Tak to jsem mega vděčný, no. Aha, doko, tak děkuji, že jsme kouso zabili. Hej, já se rovnou skočím asi do mě. Jako mám moc malý život. Mě ještě ta svině nahání. Prý dočnu. To nemůžu ani, nemusím ani slezat. Můžu rovnou rolnout do dolů. Na ty děcka se vyprdnou, ty magie jenom proskáču a rovnou boss, ale... To je to zajímavé. Takže well, jo, ještě tady je vlastně ta stěna. Čili... Up. Znedroplo. Up. Máme podku. Roll. Ne. Big heavy attack. Štít a jdeme. Ten roll. Druhý roll. Raz. Dva. Roll. Pecka, roll. Jo, tak tady i tak s 15 flaškama. Roll, nemusím rolovat. Roll, víc jsem rollnul, kámo. Roll. Ty krávo, neumřu. Dělej. Jedna. Druhá. A teď spadneš dolů a to ti veme životy, to je takový, aha, ty můžeš, no stejně ti to veme půlku, to je hrozná blbost to ten boss. Musíš se, a ty musíš hned tady běžet, tady tak, a doplnit si život. Jeden, to ty lítající sráči, ty vysekáš, easy. Oni to přijde, že? No pojď. Pojď tlouštíku, on má na sebe ale nějaký shield. Musím asi shield. Aha, oni se do nekonečna oživ... Ježíš, tak to je mega hloupost. Tak to je mega hloupost. A to je úplně jedno, kde stojíš, on tě stejně nabodne na svůj kůl. Zemo, co je tady? Co to tě má? Nic. Prostě zabíjíš. I s bossem, ok, a když k němu přijdu, zkusím mu dát hit. Dávám mu hity, dobré, aspoň toto vím. Že stačí bojovat v zadní části.
bojovat v zadní části, ale nevím, jak máš dodžinout tomu, že on zakvičí. Že on zavříská, ale to půjde. Takže ta hra je čím dál víc otravná. Takže jo. Dar. Už mám naučenou tu mechaniku. Musím dožnout tady doprava. Zadem. Roll. Ne. Roll. Helej. Skip. Nevím. A tady už jde na mě kosti. Jesus. Jak? Nevím. Jako jak proti to tomu máš bojovat, když tam přijdeš a hned tě to probodá kolíkama. To chci vidět nějaký boss fight, jako boss, need toho, Dark Souls, chválně. Jak to máš jako zabít, když tam prostě spadneš a on ti prostě propenetruje kolíkama, jo? Hned jenom jak tam spadneš prostě. On je wizard, on je pyromancer. No a skočí tam s půlkou, hodí podku, ale on mu nedá hned ten spell jak mě a jde normálně k němu. Jo, jasně. Tak hraj něco jiného, něco namílí ty demence. To ty. Ten to zabíjí 16 minut. Zajímá mě to, já chci být boss. Než tam se dokecáš, kámo, nezajímá mě to. Čup. Jo, takže úplně stejně jak já. Skočil tam a dostal kolík. Right here is where we're gonna start fighting him now. So get up close. He will mostly swing right over your head, so like literally just kind of hug him. Kolik mu dává? As you see there, he killed one of the skeletons. There's an AoE. Try to get as far away as possible. This has a lot of range.
But it does kill the skeletons, which is nice. You can almost just count on him. Jo, no, jenom tuneluje, ale... To jsem dělal taky. To jsem dělal taky a on prostě... Ach, nevím. Prostě asi random strašně. Že easy boss, jo. Vy furt po vás nesmí vřeštět. Tím pádem hazí na vás podcasty. Ty skalíky jako vyklepu jak nic, ale prostě kdyby furt na mě neházel ty kouzla, tak by to bylo lepší. Tě do zdí, halo. Ach jo, hro, už začíná mi nervy. Už začíná mi nervy. Bez tak projdu se sem. Jsem safe. Teďka za mnou. Milujeme kostíky. Hop, hop. Jo, jasně. Tam, že tam dojdu. No a možná tam ani nedojdu. Teď fajtím. Mám tak v klidu. Jde v klidu. Kip. A začín řvát prosím znovu. Jde. Pustit si? No pojďte chlapci. Jeden. Druhý. Třetí. Raz, dva, tři, čtyři, pět, prostě tunel. Šest, sedm, osm. Ty krávo, zařvi si. Zahrajem tunel taktiku, boom. A ještě jeden hit, boom. Sračka boss. Pak blbost. Totální blbost. Dostal se mačí, boom. Tak blbost. Svatý? Ne. Zabil jsem všechny svaté. Ten pryč. Ten 10 000.
A je zaspoň, že mám na vylepšování. Takže jo. Čest, bráško. Čest, bráško. Čest, čest, čest. Hop. Hop. Píp. Tak. Napídnout ducha. Tady něco? A teď musím zabít dalšího. Vyšší dovednost. Tílu. Já jsem to nedal, že? Vyšší. Dla. Bum. Bum. Teď si vyťukám ještě duše. Tak a nacpem si další levely. Vitalita, síla, síla, vydrž. Vitalita. Když mi zbylo duší. Kanácká, to je celý. Přemístit se katakomby ve budově archivy. A tady někdo musím najít tu blbou cestu. Tady někdo musím najít tu cestu jeblou. Tady už jsou zvuky. Nejsou. Dopad šípu byl vedle mě a zvuk nebyl OK. To je hrou, to je videohrou. Ježíš, to jsou totiž kriplové, že? A já jen nedávám one shot, ježíš. Nahoře jsou vlastně dva mágové. Ale to tímhle dávám one shot. Láhví. A i normálním sekem jim dám one shot, což je fajn. Fajn vědět. Boom. Tam je au au. Tam je vlastně na těch... Boom. Tam čumí, na mě. Jde ke mně, nice. Mě přihraje. On, jo, on patroluje. Ne. On. Patroluje, což je nice. A tady mě střílí arch. Tady nahoru. A tady po mě snaží se střílet zase to ten mák. Hodně milej mák. Op. Tak. Vel, vedle. Mrtvej, nice.
A jo, tam je cesta. Já jsem idiot, kde jsem to vždycky hledal. Musím to najít. Tady už mám víceméně všechno vylutěné. Takže teďka tady. Yes. Ve, nemám čas, kámo. Ty jako. Juh, tam je, co tu tam jedu, le? Tam je nějaký zmetek. Co to je, Jesus? Jo, to je nějaká páka. A, ah, já jsem tady slepý. Jo, slepý, normální. No, pěkně, dal jsi mi hezky shot. Co mi to dovede? A nice. Nice, zkrátka. To hodně. Můžu normálně otevřít. Děkuji. Takhle nechrání na truhla, jo. Možná si řekli, on si toho už vytrpěl hodně, dáme mu truhlu. Kamoš. Nice. Roucho toho idiota. Taky kamoš, nice. Víč. Musel ještě dolů. A ty jsi mimikos. Kamoš. Douvalství. Lhář předu. Jaký lhář? Lhář, jej. Tady jsou golemové. Tam je nahoře další krystalák. Já si už vím, kde jsem. Zas předu. Jesus! A dvě rány, nice, dobré. Dobré, dobré. Na tři. To je lepší obou ručka. Tak to je v klidu, tyjo, při zoufalství, při halo, easy. Tam jsou tři, tam se mi jako moc nechce, no. Nebudu vám lhát, na ty tři se mi úplně extra nechce. Fuck. I. A navíc jim tam se ani nic nespítí. Tam jsou dva. Vypadá jak tři a tam nic nespítí, tam nejdu. To úplně skipnu, sorry boys. Za těch 1000 expů mi to nestojí. To není, to není. Ne, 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 co je tady? Máš něco, bráško? Nemáš nic. Taky nemá nic. O, oh, krystalové přilbice, krystalová zbroj, krystalové rukavice a kalhoty. Oh yeah. Oh yeah. No pojď, pepegáči, no pojď. Pojď, bráško, dáme fight. Já si dám potku.
Ať je to fér, že ty máš plno a já mám plno. Pojď, pojď. Oj. O, on nedostal? Dostal. Dostal damage, dobré. Dostal damage. Co jsi tady chránil? Co jsi tady schovával? Nic, neviditelnou stěnu. A blbečka vzadu. Tak, já si dám potku. Další. Pojď, hop, doč. Bum. Bum. Nazdar. Nazdar. Co to je? Hej. Tady jako nemůžu jít? Kam? Asi ne, hej, kam mám jít? Na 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 na. Good luck. Have fun. Přestávaj s kyně. Everywhere I go, beach is always new. Pojď, pojď, pojď. V tom chrámu jsem si možná měl dát bonfajřík nahoru. Tak, hezky do nohy. Co tu je? To tu máme, hezké. Nic, nic, nic. Tu prdele, co to je? Takový drak, takový motýl tady normálně, halo? Aha, tam musíš rovno z vrchu. Tak jo. Já ten item chci. Takže já se jdu teďka zabíjet. Bude veliká zábava spadat furt dolů a dolů a dolů a dolů a dolů a dolů. A opět dolů. Ale ne, ne, ne. To se nedá dostat. Ne? Tam se dostaneš jinak. Mám jednu lidi. Aha, a máš ji tady? Asi jo. Tohle asi jo. Řešil si, proč si to tam tak... Jo, tady hráči udělali, že to je neviditelný průchod. Jdem. No. Co já, když ho praším? Bráško, bráško, ne. O prdele. Ne, nejsem wizard, sorry. Sorry, měl jsem tě nechat spát. Ne, už budu kamuš. Domluvíme se nějak, beržu platky. Běhnu teda. Hop. Aha, tak rolík mi nevyšel. Ty krávo. Tak toto bude mega hard. Aha, aha, tak to tomu nedávám na dvě rány. To bude bolet. Teď jsem v pasti. Sám jsem v pasti. Jsem v pasti, jsem úplně prdeli. Uf. 2500. Toto bude ještě zajímavé. Ty pičo, já spadnu vedle. To jsem se měl teleportovat raději. Oj, oj. Aha, já jsem tady. Já. A v tom případě mám, jo, v tom případě mám 10. Že nice. To je hodně nice. Myslím se teda do archivu. To mi udělalo teďka radost, mám 10.
Máme 10 soulů. Teda dost 10 estusů. Ne soulů. Soulů máme 0. Ale to je mega dobré. To je mega, mega opravdu. Závazy, tady jsem se nepodíval. A je truhla. Go, vyberem truhlu. Křišťálový uhlík. Z nevím k čemu je, ale ok. Tak. Teď se na mě se běhnou všetci entové, teda entové, golemové. Místní. Tak pobež, vrášku. Fandím ti. Fandím ti. Aha, tady je další. Jdeš, no pojď. Hop. Pak. Pak. Čus. Hromada titány, a co je tady? Nějaký, bez tak tady, to je zase nějaký troll. Hop. Easy. Co tu je? Topy? Dokázal jste to? No. Nice teda. Nice. To už mi teda udělal radost. Proč chodíš? Proč po mě? Chceš mě? Chci si hrát? Vrací se zpátky. A? Čili proč? Chráníš to? Nebo mi tam nechceš pustit? Já se tam dostanu. Ale potřebuji rozdělit. Ten jeden nějak bagne o stěnu. Roll. Vedle. Pak. Pak. Au. Vedle. Pum ho dozad. Pum ho dozad. Co by bylo? Hodně štěstí. Good luck, my little friend. My little friend. A to pojď. Tebe ještě zlískám jak nic. No hit, sorry. Sorry, jako... Teda... Teda, tady nechám ty to je, ty motýly asi žít. Stejně nevyplatí zabíjet. Takže prostě nechám v míru sedět a odpočívat. Kde se dál? Tady, jo, aha, tak dobré, když ho jedno zabiješ toho golema, už tu není, to je hodně dobré, to se mi líbí. Jo, stejně musíš praštit. Ty vole. Ale jak tam chceš doskočit? Rolnou skočit nebo? A z toho stejně musíš praštit a on ti bude asi celou dobu prudit. Ty musíš uhýbat. Protože... To je vodový archiv. Asi myslím, že jo, že ho tam fakt jako musíš. Ty jo, jakou máš ruku? To bych si nechtěl vytírat zadek.
budu rychlejší, sorry, ale teď nevím jak dál teda, tady. To normálně jako projdeš. Ale jak tam dole? Jestli toho, nevím co to je motýla. Ale musíš jako... Jenom jako nějak trignout nožem nebo? A podle mě z toho krystalu tam skočíš dolů. Tak zabiješ tam toho žlutého golema. Toho žluťáska. Třeba ho vůbec nemusíš trovat. To ještě prohlídnu. Tady je krystál. Toho krystalu. Skočíš mu přímo na hlavu. Kdyby. Aha. Hrozí pád. What? I don't understand. Jo, já tě zabiju, neboj. Co to tak toužíš? Potom tak toužíš. Tak ti jednu masku. Ale co? Přežiješ takový pád, to je moc vysoko, no. A? Joj! Upadl jsem. Klozlo mi to na krystalu, ne na ledu. To je hrozné, ten level. Fakt tragédie. Já myslím, že si ty ještě 40 tisíc, co jsem tam nafarmil, hodím do levelu. Dole jako... Škoda. Naproti. Bum. Jeden. Druhý. Jeden. Druhý. Čau.
Tak, jak jsem tam skočil? Tam jsem skočil nějak z vrchu. Už mě tlačila neviditelná stěna. Jebla. Ne. Dobré. Padnu. Když si vemu souly. Už nevím jak tady. Víš, já nevím jak... Jako borec tam asi. Jako sejdeš nějak. Kdo vymýšlel toto, tak by se měl fakt jako zamyslet, jestli je normální člověk. Je fakt jako... Je fakt magor? Nebo jo, já se vrátím se. 50 tisíc je hodně. Někdo si sice řekne, to je pár, ale pro mě to je dost, pro mě to je level. Asi. Mám prostě. Vrátit se. Dáme si hezký level, možná dva. Hop. Vyšší úroveň. Kolik? 26. Pevnou sílu. Jdu si koupit, já nevím, kdo si to kupoval. Takže tady, nejsem si jistý. To bylo tady, anebo pak nahoře. Ne, tady se kupovalo něco jiného. Ne, tady to je, nice. To je 10. Dopůjčit kletbu. A lidsko si tu. Potřený jeden. Pravý nepotřený až pravdy. Aha, jedu a tady si můžu i posilovat zbraně. To je hodně cool. Hodně cool. Si koupím jednu lidskost. Tak jsem možná podle vás vyplýtval hodně soulu zbytečně, ale to vracení k bonfireu je ideál. Super právě. A on po mě hodí molotov. Pěkně.
Pip. Už si sednu. Filled the Lord vessels. Indeed, a worthy successor thou shalt be. My patience was not for nil. I beg of thee, succeed Lord Gwyn and inheriteth the world's fire. We have only thee. Please, father's role thou shalt lack. Now thou shalt go forth, chosen of me. Tak ona to neoživuje. Tady se pak ještě někdo pokud, ne? Tady se nedá nikdo vylézt, ne? Farnus nemrtvý. No tady. Je taky nic. Tady mám ale taky 10. Do co můžu skákat. Přímo tam, i když já nemám duše. Ale... Štít bych si teoreticky mohl i vylepšit, když mám dračí šupinu. Jak to, že ho nemyslím? Vypadalo, že se myslím. Jo. Na to těch blbech se dá taky dobře farmit. To by jako dost... motorní. A rychle se zabije. A! Tam je taky světý oko nahoře. Hrouda, Titania opět. Aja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 j
Jak tam vylez? Zabijem to toho idiota tady. Z něho nedroplo.
Zrovna teda přeběhnu na druhou stranu. Ne, běžíš se šikmo. Nevadí. Nevadí. To už stane se. Tak, triknu spodního, ať už běží. Triknu horního. Raz, dva. Mě ho nedroplo. Tadle kámoš. Pum. Pum. Vystavení se nedroplo. Tak prioritně, kdo by mi mohl dřív hitnout, to je zabil. Si hlavně nesplest cestu. Hlavně nesplest cestu. Tak, dušičky, pojďte ke mně. Tak dobře jsem. Dobře jsem šel. Pro trošku jsem uhnul. Ale asi směr... Je to stěna neviditelná. Tady. Tady. Rovně se mi vidí. Ach jo. Nějaký ten. Při volání. Nice, zavoláme si kamoše. Kde je? Kde je, ale? Vyzrak vyvolán, pojď. Je! Posral. Já tím ho zruším už. Nevadí, jdeme.
Temný duch zaútočí. A tam je cápek. Ty vole, halo? Dráva za poškození. Mega sračka, kámo. Tak tu je mega sračka. Tak to je mega blbost, kámo, on tě zničí spelem na dvě na jednu ránu. Ach jo. Jedno. To fuk už. Když mi bylo líto toho cápka, co mi šel pomoct. Přišel kvůli mě... To vrátě ani nevím, jestli přijdeš o líto. Jednu fotku. Aha, on ho střílí lukem. Tady se ti asi zabije lukem. Ještě, že jsem se nezabil. Tady, tady. Ale otázka kam teď? Pod kudy bych náhodou spadl. Aha, rovně. Toho jsem si nevšiml. OK, teda. A huby.
Houbičky. Nebo co to je, kraby? Tam tomu nedávám tomu one shot. Kurník. Mám trošku strach. Mi to ještě... A na zabití nejsou těžké. Pojď krabe. To je náhoda, že z nich tam těch dvou něco spadlo. Jo. Au. A dávaj trošku. Dávaj trošku víc, když se trefí. Trošku to bolí od nich. Je tu jenom jeden. Co to je? A? Nějaká stavka. Vypadá krásně ten drak, škoda, že ho musím zabít. Aha, co ho léčí? Co ho léčí? Nevidím obraz ani zvuk? Ale co ho léčilo? Co ho léčilo? Co ho léčilo? Já si dám zase, musím si dát tu humanitku a hráče. Ale jako nepochopil jsem, co ho tam léčí. To jako těžce jsem to nepochopil. Takže jsem to nepochopil. Třeba tam až u bossa, doufám, že mi zase ten idiot, tam ten mák zase nenapadne. Bych to zkusil i speedrunnout, jako proběhnout, ale teoreticky to proběhnu. Prakticky uvidíme. Tady. Něco svítí na tom. No, úplně v klidu. Úplné pijánko. Dobré. Úplné pijánko. Ale nepochopil jsem fakt toho, co tam teda.
A klobouky, jo, jsou tu. Jak jsem je zabíjel? Jednou ruku, jednou... Takhle, že jo? Sekl. A ještě jednou sekl, jo. Tak jsem je zabíjel. Vole, jsou dva. Dobrá, máme oba. No hit. Zabiju tady posledního. Au. Ten mi dal hit, no. Byl, měl větší range. Větší range. Vyskřít si titánium, aha. Zkusím to ještě jednou. Nepochopil jsem teda toho bossa. Jestli mu nedávám damage. Na jeho musí něco léčit. Něco léčí. Prokletý. Nechápu toho bossa. Jak ho máš jako zabít? Já nevím ani, jak se to ten boss jmenuje. Myslím, že je čas si odpočinout. Je čas vás někde hodit. A nastudovat taktiku na dalšího bossa. Takže dámy a pánové, díky moc, že jste tu byli. Pokud se vám streameček líbil, nebo viděli jste na YouTube, tak můžete jít na Twitch dát follow. Po případě odebírat YouTube. A já teďka jdu. Vás hodí. A my se s vámi rozloučím, takže díky moc, že jste tu byli, mějte se a čau.